Vážení uživatelé informačního systému SQL Econom provodárny. Vítám vás u našeho nového videa, kterému se budeme týkat, nebo kterému se budeme věnovat uzávěrce roku ve vhodném a nastavení nového účetního roku a samozřejmě nastavení celého programu pro zpracování vhodného a stočného v novém roce. V první řadě bychom si měli ten nový rok nastavit a nastavíme si nový rok, i když zpracováváme programu SQL Econom jenom agendu vodného stočného, tak bychom si měli ten nový účetní rok nastavit v modulu účetnictví, kde zvolíme nabídku akce, nastavení období a ve formuláři nastavení období zvolíme funkci, která se jmenuje nový rok. Pomocí tlačítka Nový rok nám systém založí první období následujícího účetního roku. Tak a to nám samozřejmě systém oznámí. Jakmile máme tuto operaci provedenou, tak formulář nastavení účetního období uzavřeme a přejdeme do nabídky nastavení, kde si ten nový účetní rok, který jsme si právě nastavili, vybereme. Po výběru nového účetního roku se opět vrátíme do účetnictví akcí a nastavení období a doplníme si zbývající období, které nám v této tabulce chybí, do samozřejmě konce účetního roku. Není to podmínka, nemusíme to udělat hnedka na začátku účetního roku, ale já to doporučuji, protože samozřejmě v průběhu účetního roku už se nemusíme o tuto operaci zajímat. Aby nám to šlo rychleji, můžeme si zmáčknout tlačítko s tím červeným zámečkem, kde si vlastně odemkneme editaci mřížky a pokud si klikneme vlastně na poslední větu v té mřížce, můžeme pomocí tlačítka šipka dolů si založit všechna účetní období v tom roce. Jakmile máme toto hotovo, tak můžeme samozřejmě zaktualizovat data pomocí té tlačítka s tou zatočenou šipečkou a v tomto momentě máme všechna období v účetnictví založena. Totéž musíme udělat i v modulu vodné a stočné, takže půjdeme si na vodné stočné akce, dáme si funkci, která se jmenuje období. Program nám nabídne, k jakému roku chceme ta období zobrazit. My si dáme tlačítko vše. A zde uděláme vlastně podobnou věc, akorát, že nemačkáme tlačítko nový rok, ale opět si orientujeme zámeček a založíme si šipkou dolů všech 12 účetních období. S tím, že u toho prvního období, které nám systém nabídne jako období 13, tak si ho přepíšeme na jedničku a ona pokračuje dál založením všech 12 období. Tímto máme založený všech 12 období, jak pro vodné stočné, tak i v modulu účetnictví, kam se nám budou mimo jiné například ukládat vystavené faktury za vodné a stočné. K tomu, aby se mohli v novém roce zpracovat agendu vodného stočného, v případě, že pořizujeme zde i pokladní doklady, bankovní výpisy, tak doporučuji po zahájení nového roku a po zpracování všech pokladních dokladů a bankovních výpisů v tom roce minulém provést převod stavu pokladny do nového roku, případně převod stavu banky. To provedeme v nabídce pokladná, akce a převod stavu pokladny do nového roku. Program se nás opět zeptá, jestli chceme provést převod do nového roku, já to potvrdím a zadám nový účetní rok. To též můžu provést i u banky. Tuto operaci můžeme provést několikrát za sebou opakovaně podle toho, jak ta data aktualizujeme ještě a pokud ještě uděláme nějaké změny v předchozím roce, můžeme ten převod udělat znovu. U vystavených faktur, než budeme vystavovat první fakturu v tom novém účetním roce, tak doporučuji otevřít si nabídce vydaných faktur číselníky a řady faktur. A zde doporučuji u jednotlivých číselných řad, které používáme, si pořídit první číslo faktury, od kterého budeme chtět začít číslovat. Toto prosím vás ale proveďte až v okamžiku, kdy máte vystavený všechny faktury do toho předchozího účetního roku. Pokud to uděláme dříve, tak se nám samozřejmě nastane situace, kdy on nám
toto číslo může ještě přepsat nějakým číslem faktury z toho předchozího roku. Takže opravdu to doporučuji dělat až potom, co máme všechny faktury vystavené do toho předchozího roku. Pokud jste to neudělali, tak určitě to udělejte způsobem, kdy pokud vystavíte první fakturu v novém účetním roce, tak to číslo té faktury si přepište na to, od kterého budete chtít číslovat. Pozor na to, čísla faktur musí být unikátní, čili nesmí se nám opakovat to samé číslo v předchozím účetním roce a v novém účetním roce. Ten systém by to nedovolil. To znamená, doporučuji třeba v čísle faktury mít na začátku číslo účetního roku nebo nějaký podobný kód, kterým dokážeme faktury z jednotlivých let rozlišit. Totež neplatí pro pokladnu a banku, kde můžeme začít číslovat jak ty výpisy, tak pokladní doklady od prvního účetního nebo od prvního čísla dokladu. Pokud toto neprovedeme, tak samozřejmě náš program bude pokračovat v číselné řadě roku předchozího a není to úplně dobré pro nějakou přehlednost, jo, a samozřejmě i pro případné vystavení, nějaké dodatečné vystavení faktur ještě do předchozího účetního roku, kdy už nám vlastně potom bude chybět vlastně nějaké volné číslo v číselné řadě. Čili toto nastavení nám provede nastavení jak pokladny banky, tak i daný faktur na ten nový rok vhodným. A my, než budeme moct zadávat první odečty v tom novém roce, tak si musíme ještě nastavit sazby, případně ceny vodného stočného na ten nový účetní rok. To nastavujeme v nabídce vodné stočné číselníky, kde máme volbu, která se jmenuje sazby. A pokud já si otevřu, tak vlastně tady vidíme, že máme pro určité období a určitou sazbu máme nastavenou cenu vodného stočného. Toto se dá prosazovat bez DPH a za kubík vodného stočného. Jo, samozřejmě ti z vás, kteří účtujete jenom stočné, máte tam třeba jenom stočné a naopak. A v tomto momentě bychom se měli rozhodnout, jestli od toho nového roku budeme mít jinou cenu vodného stočného, anebo nám bude cena zůstávat. Pokud nám bude cena zůstávat, tak vlastně jenom posuneme platnost této sazby do například konce následujícího účetního roku. Pokud ale tomu tak není a vlastně pro nový rok budeme mít jinou cenu vodného stočného, tak bychom tuto sazbu neměli prodlužovat, měli bychom si ji ponechat do konce toho předchozího roku a přes nabídku akce můžeme provést nastavení těch sazeb pro to nové období. Aby jsme nemuseli zakládat novou větu manuálně do tohoto číselníku, tak si pomůžeme funkcí nastav sazby pro nové období v nabídce akce, kde se nás program nejprve dotáže, z jakého období chceme tu sazbu skopírovat, takže v našem případě z konce roku 2020, a pro jaké období chceme tu novou sazbu nastavit. Takže řekněme pro celý následující rok. Já to potvrdím. Program mě provede kopii té sazby a vlastně já zaktualizuju tu tabulku tak, že si ukončím ten formulář a znovu si ji otevřu. Tím, že si ji znovu otevřu, tak by měl program už doplnit, vidíte, už tu novou sazbu, ten nový účetní rok. A já si zde jenom opravím ceny vodného, ceny stočného, tak, jak budou platit od toho prvního dne následujícího roku, respektive prvního dne následujícího období. V tomto momentě mám už vše připraveno pro zadání odečtů v tom novém období a abych mohl ty odečty zadávat, tak nezapomeňte si to období nejprve nastavit. To nastavení období, do kterého se nám budou potom všechny odečty následující ukládat, tak provedeme nabídce vodné, stočné a nastavení období. Dost často na to uživatelé zapomínají a vlastně pořizují potom odečty vodoměru do třeba nějakých starších období a potom jim to může způsobit problém při vystavení faktur. Takže aby nám ty problémy nenastávaly, tak vlastně v tom vodném stočném si musíme nabídce nastavit období, nejprve to období nastavit. To znamená, pokud my teďka si chceme nastavit první období roku následujícího, tak já jednoduše vlastně si zde připíšu v tabulce období a uložím.
Program mě při uložení toho nového období se dotáže, jestli chci přenést do tohoto období případné nevyúčtované odečty z těch předchozích období. Doporučuji potvrdit to ano a systém je tyto odečty převede. To znamená, pokud my bychom například v tom předchozím účetním roce neměli nějaké odečty ještě účtované, nevyfakturované zákazníkovi, tak ten systém nám je automaticky přenese do toho období, který jsme si právě zvolili. Pokud nastane situace, že vy v některém období ty odečty vůbec nebudete zpracovávat, tak samozřejmě můžete třeba období přeskočit. Takže někdo třeba dělá odečty čtvrtletně, pololetně, někdo třeba dokonce ročně, takže nemusí vlastně přecházet přes jednotlivá období, ale může si tam pak až nastavit třeba období červen, září, to znamená až to období, v kterém opravdu ty odečty bude fakturovat nebo pořizovat, ale doporučuji, abyste toto nedělali dopředu. No a bývá nám vlastně při tom nastavení toho nového roku ještě jedna operace, kterou ale neprovádíte všichni, a to je nastavení nových záloh, respektive nových platebních kalendářů pro nový účetní rok. No, ti z vás, kteří máte zálohy, tak vlastně musíte si nastavit pro ten nový účetní rok nové platební kalendáře, respektive nové výše záloh. Aby jsme to mohli provést, tak bychom si měli ty nové výše záloh nejprve spočítat. Někteří z vás to děláte ale tak, že vlastně pokračujete v těch výších záloh z toho předchozího období a zákazníkům je měníte výše záloh jenom v případě, že o to požádají. A někteří z vás děláte to tak, že po vystavení odečtů i počtu spotřeby za nějaké období si provedete nový výpočet záloh. Pokud to chcete, aby vám ten systém spočítal automaticky, tak tomu slouží zde nabídka akce. Tady je výpočet splátky platebního kalendáře. Ten výpočet splátky platebního kalendáře můžeme spustit. On se nás dotáže, jestli chceme opravdu provést výpočet. Ano, a zadám si, za jaké období chci vlastně vypočítat tu novou splátku zálohy. Jo? Zde bych měl zadat takové období, abych v tom období měl jistotu, že tam budou nějaké odečty, které jsem předtím zpracoval. Takže já to například zadám celý předchozí rok a řeknu, že chci to rozpustit například na 2 splátky zálohy. Jo? Pozor na to, přepočítávám automaticky každý platební kalendář zvlášť. Nemohu přepočítávat všechny platební kalendáře najednou. Vyberu si a zvolím tlačítko ano. Systém mě provede výpočet nových záloh, pokud samozřejmě ten platební kalendář a odběrná místa s tímto číslem platební kalendáře existují. Pokud ne, ta tabulka se nás zobrazí prázdná, ale u vás by se zpravidla měla zobrazit naplněná. Pokud si ty zálohy zkontrolujete a řeknete si, ano, tyto nové zálohy jsou v pořádku, tak pak už jenom zmáčknete tlačítko akce a dáte funkci ulož nové zálohy. Pokud toto neprovedete, výše záloh se na odběrném místě nezmění. Můžete provést i, řekněme, manuální změnu výše zálohy a to provedete tak, že si půjdete do nabídky vodné, stočné a přímo na odběrná místa. A na odběrných místech máte u každého odběrného místa máte záložku, která se jmenuje zálohy plus technické údaje. A zde máte vypočítanou vyšší zálohy. Tu vyšší zálohy můžete přepsat na novou a systém toto podchytí a automaticky pro všechny další zálohy v tom dalším účetním roce on tuto výši záloh podchytí. Samozřejmě můžete změnit i řadu platebního kalendáře, pokud například u toho zákazníka se změní frekvence placení záloh například z měsíčního na pololetní. Takže tohoto můžete udělat u všech odběratelů předtím, než budeme tyto platební kalendáře vytvářet. A vytváření platebních kalendářů budeme dělat tak, že nejprve si musíme u těchto platebních kalendářů nastavit nový interval dat.
ten nový interval dat nastavujete v číselníkách, kde máte řady platebního kalendáře a zde si nastavíte novou platnost platebního kalendáře, to znamená v našem případě třeba od prvního dne, tam aktuální se až do konce, a můžu si změnit i datum, kdy jsem třeba ten platební kalendář změnil. Toto nastavení, prosím vás, se vám promítne následně do tisku platebního kalendáře. To samé musím ale samozřejmě provést pro všechny řady platebního kalendáře, které vlastně mám. Tak. A teď už vlastně můžu si nastavit jednotlivé platební kalendáře pro ten nový účetní rok. Provedu to tak, že si dám zde vodné stočné, akce a dám si období platební kalendář. Zde si opět vyberu vše a zde můžu provést založení nový platební kalendář, buď to manuální cestou, to znamená přes tlačítko plus přidám nové platební kalendáře pro nový rok, anebo to můžu udělat jednoduše tím, že si skopíruju platební kalendáře z předchozího roku. To znamená, pokud já chci například si skopírovat pololetní platební kalendář z toho předchozího roku, tak si vlastně všechny období u toho platebního kalendáře předchozího roku označím háčkem a zmáčknu tlačítko akce a spustím funkci kopie platební kalendář. Systém je automaticky provede kopii platebního kalendáře do toho následujícího roku, kde mě vlastně nastaví ty též období, které jsem měl nastavený u toho předchozího roku. Aby se mě hnedka ty věty zobrazily v tabulce, tak stačí zmáčknout opět to tlačítko s otočenou šipečkou. V tomto momentě, jak jsem založil ten nový předpis platebního kalendáře pro jednotlivá období, tak když se vrátím zpátky na odběrná místa, tak systém mě automaticky založí nový předpisy záloh pro tato nová období do záložky platební kalendář. Takže vidíte, v záložce platební kalendář už máme pro ta jednotlivá období, které jsem si založil v číselníku, u všech odběrných míst, které jsou označeny touto řadou platebního kalendáře, mě vytvoří nový předpis. Abych tyto nové předpisy mohl vytisknout, případně poslat mailem zákazníkům, tak to vytvořím v nabídce vodné stočné, přehledy platebního kalendáře. Zde si vyberu všechna období toho roku, za který si ten nový platební kalendář vytisknout. Systém mě tyto platební kalendáře vytvoří a já si je můžu potom vytisknout pomocí formuláře, který se například jmenuje formulář platební kalendář bez metrů kubických. Ale samozřejmě můžete mít i u vás, třeba od nás, vypracovat nějakou speciální sestavu. Určitě posledním krokem, který bych vám chtěl dneska vysvětlit, je určitě uzavření toho předchozího účetního roku. To je velice důležité z toho důvodu, abyste si omylem nezadali nějaké odečty, případně nevystavili faktury do nějakých období, které už máte mít uzavřený a neměli byste je nějakým způsobem měnit. Tyto kroky uděláme jednak ve vodném nabídce akce ve funkci období, tak zde k těm jednotlivým obdobím předchozího účetního roku zvolím ve sloupci uzavřeno, zvolím písmeno A. Tím vlastně ta období uzavřu. Abych je mohl uzavřít, nezapomeňte si tady zde zámeček přepnout na zelený symbol. A já ta jednotlivá období si takto uzavřu tím, že zde zvolím Ačko. Jo? To samé bych měl provést u účetnictví. Zde pozor, musím mít vybraný aktuální rok ještě ten starý. A v účetnictví nabídce akce na stejné období, opět tato období uzavřu. Jo? Opět to, abych to mohl udělat hromadně v říšce, tak opět bych si měl tady ten zámeček přepnout do toho zeleného znaku. Jo? Toto období tím jedním způsobem jednoduše uzavřu.
Tím mám nastavený systém na nový účetní rok, můžu zadat odečty v novém roce, můžu vlastně stahovat bankovní výpisy s úhradami a můžu samozřejmě i vystavovat faktury. Já si domnívám, že všechno, co jsem chtěl v tomto prvním videu k rodnému stočnému říci, že jsem čerpal všechna témata. Já vám děkuji za pozornost, jsem rád, že jste mě sledovali. Budu moc rád, když nám napíšete nějaké dojmy z tohoto videa, případně náměty na nějaká zlepšení. No a budu se těšit, že nás budete sledovat i v těch dalších videích.